Magistr inženýr Josef Kratochvíl, předseda úřadu průmyslového vlastnictví. Krédo. Slušně, s rozvahou, kupředu. Zkušený odborník v oblasti ochrany průmyslových práv, který se upsal úřadu průmyslového vlastnictví. Zastával v něm funkci vedoucího oddělení, zástupce ředitele odboru a náměstka předsedy. Je členem správní rady Evropské patentové organizace a od roku 2019 jejím předsedou. Manažerský počin. Srovnatelně se světem je úřad schopen se dobře starat o systémy ochrany průmyslového vlastnictví.